V tomto videu vám představíme Bivy Fanatic 2 od Carve Zoom. Přepravní rozměry jsou 125 x 28 x 22 cm. Váha složeného přístřešku je 14,5 kg. Konstrukce bivaku je standardně vsunutá v přístřešku, takže ani při stavění, ani při skládání neřešíme problém s oddělováním konstrukce od celtového potahu. Celá konstrukce, včetně propojovacích rozpěr, je vyrobena z robustních hliníkových trubek. Součástí bivaku je sada zavrtávacích kolíků. Bivy Fanatic 2 je určen pro 2 osoby. Jeho hloubka je 275 cm, jeho šířka je 305 cm a jeho výška je 165 cm. Podlaha je odnímatelná a k přístřešku je připevněna pomocí suchých zipů. V zadní části bivaku je okno, které je stejně jako všechny ostatní opatřeno moskytiérou. Skelet na tomto bivy je vyroben z nepromokavé tkaniny s označením odolnosti 8000 mm vodního sloupce. Všechny švy jsou podvařeny krycí páskou, takže bivak je dokonale nepromokavý. Každé přední okno má moskytiéru, dále neprůhledné krytí ze standardního materiálu a průhledné slídové okno, které je připevněno pomocí suchého zipu. Toto slídové okno může zůstávat stabilně uchyceno na bivaku. Bivy Fanatic 2 je možno dokoupit i zimní přehoz. Současná cena za Bivy Fanatic 2 je lákavých 7990 Kč českých.